Hostem dnešního profilu bude Tereza Mirovičová, která pomáhá v Africe se vzděláváním, žije a pracuje v Malawi. Já vás tady vítám. Dobrý den. Děkuji, dobrý den. Proč jste se vůbec rozhodla pro práci v Malawi? No, původně to byla úplná náhoda. Vlastně pracovala jsem tady v Praze, nic společného s Afrikou jsem neměla a měla jsem pocit, že bych měla udělat něco vzrušujícího se svým životem, že bych měla něco změnit, tak jsem odpověděla na inzerát Hledáme dobrovolníky pro Afriku. Tak jsem se poprvé dostala do Malawi v roce 2002 a ta zkušenost pro mě byla tak významná, tolik mi to přirostlo k srdci, že jsem se rozhodla, že se tam vrátím na vlastní pěst. To se mi podařilo a postupně jsem tam založila svoji vlastní neziskovou organizaci, která se jmenuje Bongo. Bongo. A co dělá Bongo přesně? Bongo v zásadě zvyšuje standard vzdělávání, které už v Malawi existuje. Děláme předškolní vzdělávání, teď nově i základní školy a prevenci HIV AIDS. Kdybyste měla přesně popsat, jak to tedy vypadá, když chcete, řekněme, v nějaké vesnici pomoct ve škole, zvýšit tu úroveň toho vzdělávání, založit třeba školu, otevřít, rozšířit ji. Co všechno pro to musíte udělat? Tak když mluvím například o tom předškolním vzdělávání, tak my speciálně klademe důraz na to, aby jsme navazovali na to, co už tam existuje. Protože ve spoustě vesnic se lidi už sami zorganizovali, nějak tam ta školka třeba funguje, ale nemají dostatek kvalifikace nebo prostředků. A když my nalezneme lidi, kteří vlastně mají tu touhu a ten drive tohleto dělat, tak potom my můžeme jako vstoupit dovnitř, poskytnout jim nějaké vzdělávání o tom, jak dobře ty děti učit a potom třeba i nějakou finanční podporu na to, aby si postavili jako pořádnou školu a měli nějaký aspoň minimální plat pro učitele. Jaké veskrze byly reakce na to, když jste přišli a nabídli jste tuhle svoji pomoc? Podle čeho si vlastně vybíráte ty lokality, kde pomáháte? No, jak jsem řekla, speciálně podle toho, kde je vidět, že ty lidi se sami snaží, o něco usilujou. A vlastně i když my potom odejdeme, tak ten projekt bude pokračovat dál. Udržitelnost. A jaká je ta úroveň vzdělávání v Malawi? No, já bych řekla vlastně velice nízká. Od roku 1994 je tam základní vzdělávání zdarma, což je fajn, ale zase naopak do školy chodí teďka mnohem víc dětí, takže třeba v první třídě najdete i přes 150 nebo 200 dětí v jedné třídě na jednoho učitele, takže v tomhle tom se dost špatně učí. Na tohle to vlastně reaguje i jeden z našich projektů, který se jmenuje Veselý třídy a v rámci toho projektu vymalováváme tyhle vlastně stěny tříd nějakýma malůvkama, které jsou spojený se školníma osnovama, což je obrovský úspěch. Já nevím, jestli na obrazovku vyběhnou nějaké obrázky. Už jsme něco viděli, uvidíme i další. Kolik vás je? Kolik tam takhle pracuje lidí spolu s vámi? No vlastně jsme 3 ředitelé Bongo, vlastně už všichni pracujeme v Bongo od začátku, od toho roku 2005, jsem to já, potom je to moje kolegyně ze Švýcarska a jeden místní Malavec, Justin. Vy také zpíváte s tamní kapelou, zpíváte vlastně jako jediná cizinka v jejich jazyce, čičeva, říkám to dobře? Ano, říkáte. Je to těžký jazyk? No, je to jazyk plný přípon a předpon, které všechno mění. O čem jsou ty texty? Píšete si je sama nebo to skládáte? Většinou ten námět někdy přinesu já, ale všechny je píše vlastně můj partner Tawonga, který je básník a dramatik. Tak my se teď díváme a můžeme si i poslechnout. Je to jeden z vašich posledních klipů. Kdo se dostala k tomu zpívání? Tak já jsem vždycky moc ráda zpívala a jednou mě napadlo, že vlastně v Malawi není nikdo, žádný cizinec, který by zpíval v čičevě. A přišlo mi to jako taková jako báječná marketingová díra, když to tak řeknu. Já jsem říkala, stanu se malavskou hvězdou a prostřednictvím toho přitáhnu pozornost k Bongo a navíc peníze k Bongo. A to se stalo? No, už zpívám, ty peníze ty ještě jako pořád potřebujeme.
myslíme si, že prostě tahle ta činnost že je tak originální, že to přitáhne něčí pozornost a ty peníze nakonec získáme. Máme je za co utratit. Milují vás Malavci? Zní to blbě, ale tak milují moji hudbu. Je to pro ně opravdu něco hodně nevšedního, že cizinec zpívá v jejich jazyce. A malavská hudba je jaká? Tak jako velice členitá, kromě té tradiční hudby s hodně bubnama, tak tam samozřejmě pronikají styly, úplně ty stejné styly, se kterými se setkáme tady. No. Jak vypadá třeba hudební výchova ve vašich školách? Tak ve školkách hodně zpíváme s dětma, nebo učitelé snažíme se, aby hodně zpívali s dětma, aby tančili, ale to je přirozený pro ty malavce strašně moc, není potřeba žádná výchova, prostě to tam milujou. Vy jste zmínila, že pracujete i na osvětě proti HIV a AIDS, tak jak velký problém v Malawi to je teď? No je to velký problém. Vlastně to procento se drží už dlouho asi na 14, každý 7. občan je HIV pozitivní, což je hodně. A my jsme přišli s novým programem, který jakoby se má lišit od všech těch ostatních a děláme to prostřednictvím filmu. Vlastně natočili jsme film, který je z místního prostředí, je v Čičevě a je to úplně typická situace o tom, jak se mladá holka stane prostitutkou, protože musí podporovat rodinu. Nakolik dokážete posoudit to, že lidé jaksi slyší na to, co jim říkáte, chtějí vlastně se stát součástí toho vašeho projektu, pomáhat, předávat tu osvětu vlastně sami i dál? Nakolik to můžu posoudit? No, můžu říct to, že o ten film je nesmírný zájem. Jednak ho teda samozřejmě vysílá malavská televize, a jednak jsme ho vlastně darovali asi do 70 malavských kin, to jsou prostě takové jako boudy z televizí vevnitř a všichni jsou z toho hrozně nadšení, chtějí to sledovat a většinou v těchto těch filmech vlastně v těchto těch kinech se vysílají nigerijský a čínský filmy, takový jako bezcenný, tak tohle je taková, jak bych to řekla, takový opak. Je to něco úplně jiného, je to vzdělávací, zároveň je to zábavné. Vy jste také se zahrála v jednom malavském filmu, Poslední rybářská loď se to jmenuje. Bude opravdu uveden tady na filmovém festivalu letos v Karlových Varech? To strašně moc doufám, je to pro mě důležitý. Ano. Čím je to pro vás důležité? No tak je to určitě velká šance znovu přitáhnout pozornost k bongo, přitáhnout pozornost k tomu všemu, co se v Malawi děje. A i pro malavský filmový průmysl je to velká šance vlastně ukázat, že v Malawi vznikají fajn filmy. Kdybyste měla popsat, jaké Malawi je, jaká je malavská společnost, co má Malawi vlastně před sebou, protože tam teď byly prezidentské volby a vlastně úplně poprvé v historii se stala prezidentkou žena. To je pravda, no. Hlavně je asi důležitý říct, že Malawi prochází velkou krizí, jako asi ostatně na celém světě se děje spousta věcí. V Malawi už asi 2 roky pokračuje velká krize, vůbec tam není benzín, vlastně přirovnává se to k tomu, že tam začíná nové Zimbabwe, všechno se strašně zdražuje a tak dále. Pan prezident Mugabe, který teda zemřel, udělal spoustu věcí, které spousta lidí s nimi nesouhlasili, vlastně kvůli němu odešel například britský ambasador v Malawi, zastavila se rozvojová pomoc pro Malawi z různých zemí světa, takže situace je taková docela krizová. Teď tam vlastně došlo k tomu, že zahraniční dárci zmrazili pomoc, která byla ve výši několika milionů dolarů. Přesně tak, velká část státního rozpočtu, ano. Je Malawi zajímavé pro turisty? Je zajímavé, je tam vlastně jezero Malawi, 3. největší africké jezero, které je úplně nádherné. Je tam pohoří Mulanje, 3. největší pohoří v Africe, mám pocit. A je to bezpečná země? Je to bezpečná země, je to vlastně kombinát, je tam většina křesťanů tam žijou tam i muslimové, ale vlastně ve shodě. A říká se, že Malawi je teplé srdce Afriky. Co bude podle vás v následujících letech Malawi nejvíc potřebovat? Když se na to podíváte třeba tou optikou toho, co vy se tam snažíte změnit a zlepšit. No, aby Malavci tvrdě pracovali na tom, co chtějí. Tak já vám děkuji za rozhovor. Naším hostem ve vysílání 24 byla Tereza Mirovičová. Moc děkuji. Děkuji vám. Nashledanou.